No, šéfe, natočil jste to teď, aspoň. To je o život, ty vole. Jo? Počkej, ty vole, to je o život. Natočený. To je o život, ty vole. Kozle, pojď do toho. Pšt, nekřičte. Hele, kluci, každý na svoji půlku a jedem, jo? 3, žádnetko bez stranou, odmávej jim to. 3, Počkej, otoč se, kozel, připrav se. 3, počkej, auto jede, bacha, vole. Bacha, stůj, jenom stůj. A můžem, jo? Jedem, pojď. Slavíku, pojď sem. Nekřičte. Tak tam ještě stůj. Nekřičte. Tady už nic nepojede, to bude dobrý už teď, vole. Slavíku, pojď, ale počkej, drž hubu, pojedete pomalu, vole. Pomalu pojedete. Pojedete pomalu, vole. Pojedete pomalu, ale. Slavíku, stávej, kurva. Nebo to je jak chrobák, ty vole. Vem ho. Ale pojedete pomalu, blbci, jo? Pojedete pomalu, fakt slipně to, že pojedete pomalu. Žádný divočiny, vole. Ať si nedáš do palice, vole, fakt jako ty, vole. Ne, jedem pomalu. Připrav ho tam a žádnetka to odmává. 3, 2, 1, start. Pomalu, vole, blbci, vole. Auto! Čau, máchal. Bacha! Ty vole, ty snad vidí, ne, ty vole. Vole, to pivo, musím mu zaplatit to pivo. Sražila prostě. To je volnej pád, ty vole, tohle, ty vole. Ty vole. Kdo upad? Ježišmarja, ne, Slavík neupad, upad ten. Ne, Slavík tam bude první, koukej, Slavík jede nohy do X. Kretení, dva vylízaný, teď se potkali tam, čo. Jo, to je o život, ale žádný, pozor, to není prdel žádná, jako. Slavík vyhrává, jo. Jsi dobrý! Ty vole. Slavík vyhrává. Počkej, on jde do Lidlu na nákup, nebo co, kam jede, ty vole? Počkej mě, Robert. Já už jdu. Já už jdu, žádný. Ty vole. Oni to jsou normální prdlí, vole, přichání, vole, dva. Ty vole, a je to, ty vole. Hotovo, ty vole. Má finále splnil. Ty jo, počkej, jestli nerozbil fakt hlavu, jako nebo něco. Ty vole. To je blbec taky, ty vole. Ježišmarja, bacha! Ty vole, počkej, to je nebo... Teď už to je průser, jako, teď už to musíme jako nějak jako... Vykleštěnec. To nevadí, ale počkej, on spadne do minuty, spadne znova, jo? Auto! Kdo to byl ten, ty vole? Auto! Bacha! Hele, zastav už, ty vole, brzdí, Slavíku. Ty vole, nejde jak to, ty vole, Fittipaldi, ty vole. On se rozjel, začal se mu to líbit. Hele, serte na to, ty vole, už. Serte na to, nebo se zabijete, bacha. Auto!
Ty vole, ježíš, to jsou pády, ty vole, fuj. Žensko, máš kapesník, prosím tě. Ty vole. Ty vole. Mám drži. Víš, se může ty vole zlomit páteř nebo něco, rozumíš? Vole. Bacha! Pomalu, pomalu. Člověk jede do výcerky. Ty vole, ale počkej, ty vole, ten mu tam vlítne, ty vole. To je hrozný, vole. Tady nemáme zavolat policajty. Nějaká chytrá No tam. nejde o policajti přeci, jako to.